Svět neslyšících je podle mě krásný hlavně díky znakovému jazyku. Myslím si, že první znak, co jsem se naučil, byl sprostej znak. Ale další znak, který sprostej nebyl, tak bylo nejspíš pivo. Předtím, než jsem přišel do Tichý kavárny, tak jsem jel stěhováka a byl jsem moc rád, že zrovna tu dobu, když jsem hledal tu práci, tak v Tichý kavárně hledali mě. Tady máme naší vlajkovou loď celého tichého světa. Stojíme před Tichou kavárnou, kde pracují neslyšící kolegové. Smysl té práce vidím v tom, že zprostředkováváme zaměstnání relativně hodně neslyšícím. A to je super. Nikde jinde by tu práci buď nenašli, anebo našli hodně, hodně těžko. Pro tohle sídliště určitě kavárna znamená strašně příjemný strávení volného času. Jako nemusí se tam ani mluvit a obsluha ví, co chceme a je šikovná. A potom, co jsme rozjeli kavárnu, jsme zjistili, že ty věci, co tam prodáváme, potřebujeme někde vyrábět. Takže teď kromě kavárny máme i výrobnu. Kdybyste se zeptali neslyšícího, jestli by chtěl být slyšící nebo ne, on většinou řekne, že by chtěl být určitě neslyšící, protože ta jejich identita a hrdost je pro ně hodně důležitá. Nejsem u nás v organizaci tak dlouho, abych se mohl nazývat mostem mezi světem slyšících a neslyšících, ale snažím se být alespoň jakousi bytelnější olávkou, která těmto světům pomáhá se malinko k sobě přibližovat. Je to velký naplnění.